Ano. Tak, zeptali jsme se pana Rolčíka, občana Černé v Pošumaví, na pár otázek. První otázka, jak dlouho žijete v Černé v Pošumaví? No, je to od roku 85. Dobře. Co si myslíte o krajském projektu Šumavské elektrické dráhy? Je to něco strašného. Doufám, že nás to nepotká. Dobře. Chcete, aby Šed koridor byl v dané lokalitě Radslav Jestřábí zrušen? Koridor jako teď nerozumím. Ten vlak, co je naplánovaný. Jo, takhle. Tak... Aby byl zrušen ten vlak. Ano. Samozřejmě, no, v každém případě budu za to bojovat. Dobře. A co vzkážete krajským úředníkům v souvislosti s Šed? No, aby pro boha ty peníze dávali do něčeho rozumného. Dobře. My vám moc krát děkujeme. Na shledanou.